Demonstrace a shromáždění se budou od listopadu řídit novými pravidly. Novela zákona přináší nejen další povinnosti pro svolavatele, ale třeba taky přesný výčet míst, kde se shromáždění konat nesmějí. Možnost, že by si demonstranti mohli opět zakrývat obličej, ze zákona vypadla. Stejně tak nakonec novela nepovoluje takzvaná spontánní shromáždění, třeba v reakci na úmrtí slavné osobnosti nebo teroristický útok. Pokud svolavatel chce reagovat na nějakou nově vzniklou situaci a potřebuje shromáždění svolat okamžitě, doporučujeme přesto co nejdříve kontaktovat úřad, podat oznámení i na poslední chvíli, například prostřednictvím e-mailu nebo datovou schránkou, a v těchto případech úřad je povinen přijmout to oznámení i v kratší lhůtě, než je tedy těch 5 dnů. Zatímco doteď zákon jen obecně zakazoval shromáždění v okruhu 100 metrů od budov zákonodárných sborů, teď přináší přímo výčet konkrétních ulic. Toto nebyl úplně ideální stav, protože pokud si představíme malou stranu, kde tedy ty zákonodárné sbory sídlí, tak těžko se tam ta 100metrová hranice nějak vyměřuje. Proto jsme přistoupili k tomu, že se tedy vymezily přímo ty ulice, kde se shromáždění konat nemohou, ale je to opravdu pouze v rámci zajištění tedy nerušeného projednávání parlamentem České republiky. Blíží se 17. listopad. Ti, kteří se na výročí sametové revoluce na nějaké shromáždění chystají, by měli počítat i s tím, že v případě porušení pravidel budou moci demonstraci rozpustit i policisté. Markéta Lehká, soudkyně Krajského soudu v Ústí nad Labem a taky autorka komentáře k zákonu o právu shromažďovacím. Dobrý večer. Dobrý večer. Listina základních práv a svobod, článek 19, říká toto. Právo pokojně se shromažďovat je zaručeno, odstavec 2. Toto právo je možné omezit zákonem v případech shromáždění na veřejných místech, jde-li o opatření v demokratické společnosti nezbytná pro ochranu práv a svobod druhých, ochranu veřejného pořádku, zdraví, mravnosti, majetku nebo bezpečnosti státu. Shromáždění však nesmí být podmíněno povolením orgánů veřejné správy. Odpovídají ta nová pravidla právě těmto mantinelům, které dává Listina? Já mám za to, že ano. Ta novela, 7. novela, byla komplexní a hodnotím ji jako zdařilou. V podstatě jsme se na tom shodli s kolegou Petrem Černým, se kterým jsem spoluautorkou daného komentáře k shromažďovacímu zákonu. Na druhou stranu je tam několik sporných opatření. Třeba nově bude moct rozpustit shromáždění nejen radniční úředník, ale taky policie. Není toto už za hranou? Zcela určitě to není za hranou. Tato konstrukce odpovídá i zahraniční úpravě. Například v Německu se předpokládá, že k rozpuštění shromáždění má pravomoc výlučně a jen policista, nikoli úředník. A má to své opodstatnění. Vemme si, že už v tom rozlíceném davu mnohdy panuje negativní emoce, je tam davová psychóza a je tam obyčejný úředník v úředním oděvu. Daleko větší vážnost vyvolává policista v uniformě. Na druhou stranu nechci podceňovat schopnosti policie České republiky. Jsou ale konkrétní policisté schopni rozpoznat, co už je porušení toho zákona, co už jsou podmínky dané pro rozpuštění toho shromáždění a kdy naopak ne? Já mám za to, že ano, že dosavadní praxe ukázala, že orgány veřejné moci přistupují k shromažďovacímu právu a problematice velice zodpovědně a snaží se vytvářet i manuály a jednotlivé úředníky i policisty školit, proškolovat. Takže se na této problematice podílejí specialisté. Ta výsledná podoba zákona je v některých ustanoveních přísnější, než původně navrhovala vláda, nebo jak požadovali ku příkladu senátoři. Například i nadále nebude možné si zahalovat tvář, i kdyby šlo třeba o masku, která paroduje politika. Je to nezbytně nutné? Myslím si, že ten absolutní zákaz není nezbytně nutný. Tady bych chtěla jenom provést korekci. Není to k zpřísnění. Již od 1.1.2009 platí v České republice absolutní zákaz zahalování. Já jsem to myslel tak, pokud to špatně vyznělo, omlouvám se, je to zpřísnění proti tomu, co původně navrhovala vláda. Ano. V rámci přijímání té 7. novely shromažďovacího zákona se uvažovalo o prolomení absolutního zákazu shromažďování. Ukázalo to i praxe, doktrína se k tomu klonila. My jako vlastně spoluautoři komentáře s Petrem Černým jsme se klonili i k tomu, že by ten zákaz by mohl být prolomen třeba na základě výjimky, jako to je třeba v Rakousku. Mimochodem, že ten zákaz tam zůstává proti tomu původnímu návrhu. Je to dopad současné bezpečnostní situace v Evropě? Je to jasný dopad možné teroristické hrozby v Evropě?
Myslím si, že to s tím určitě souvisí, ale je to specifikum České republiky. Ten absolutní zákaz nemají v Německu a není ani v Rakousku, ani v sousedním Německu. V sousedním Slovensku. Rozumím. Další zpřísnění proti původnímu návrhu není možné uskutečnit spontánní shromáždění. Tedy něco se stane, jako příkladu teroristický útok nebo někdo zemře, není možné bez ohlášení se, řekněme, spontánně sejít na náměstí. Není to chyba? Já bych to takhle nevnímala, že není možné se sejít k spontánnímu shromáždění. Jenom je to vlastně shromáždění, které není předem oznámené. A pokud to shromáždění je pokojné, tak se zcela jistě může konat. Dopadá pak na něj režim shromažďovacího zákona. A v případě, že se začne to shromáždění vymykat demokratickým principům, tak pak může být rozpuštěno. Zcela jistě na něj dopadá i paragraf 12, odstavec 2. Přiznám se, že potom tedy nerozumím tomu doporučení ministerstva vnitra, které zaznělo v tom předchozím příspěvku. Pokud svolavatel chce reagovat na nějakou nově vzniklou situaci, potřebuje shromáždění svolat okamžitě, doporučujeme kontaktovat úřad, podat oznámení. V tomto případě je úřad povinen to oznámení přijmout a rozhodnout ve lhůtě 5 dní. Ale to přece není nic spontánního. Ano, aby to bylo spontánní shromáždění, tak nesmí tam být žádný organizátor a žádný svolavatel. Takže teď nerozumím. Takže problém je pouze v tom svolavateli. Nemění se nic zásadního. Ne, nemění se nic zásadního. Ta spontánní shromáždění byla upravována i před 7. novelou shromažďovacího zákona v tom směru, že pokud se to vymklo nějaké demokratické normě na klidnou demonstraci, tak pak úřady, teď už nově i policisté, mají možnost to shromáždění rozpustit. Rozumím. Konkrétní situace. Sociální sítě. Něco se stane, spontánní reakce vypadá tak, že se lidé začínají svolávat přes Facebook. To odpovídá tomu spontánnímu shromáždění, kde není potřeba dopředu oznamovat, že k něčemu dojde? Ano, pokud tam není konkrétní organizátor, tak to odpovídá definici spontánního shromáždění. Já bych chtěla říci, že při přípravě té 7. novely byly pokusy se nadefinovat to spontánní shromáždění, ale ono to je z hlediska právního velice těžké udělat obstojnou definici. Jsou ta pravidla vůbec přesnější, co se oznamování toho shromáždění týče? Jsou taková, že eliminují možné pochybnosti, možné budoucí spory? Celá určitě. V tomto směru ta 7. novela splnila svůj účel. Více se precizovaly povinnosti oznamovatelů a usnadní to komunikaci, která je při shromažďovacím právu velice důležitá mezi oznamovateli a úřady. Pojďme prosím probrat ještě některé konkrétní situace z minulosti. Ta známá demonstrace nebo shromáždění, na kterém se objevily šibenice, makety šibenic. Ta nová pravidla určují zcela jasně, nebo je podle nich dáno zcela jasně, zda něco takového je možné, anebo ne, zda v takovéto situaci je nutné to shromáždění rozpustit, anebo naopak ne. Tak přesně shromažďovací zákon necílí na situaci, kdy by demonstranti měli sebou předem už avizovaný předmět v podobě šibenice. Samozřejmě pokud při konání demonstrace na místě samém úřad či policista vyhodnotí, že už je to za hranou, že už je to vlastně důvod k rozpuštění shromáždění, tak pak může aplikovat shromažďovací zákon. Tomu rozumím, ale jde mi o to, jestli v tom zákoně je nějaká charakteristika, popis, ze kterého vyplynul, že toto opravdu už je za hranou a odpovídá to, řekněme, vybuzování násilí a podobně. Ne, žádná takováto konkrétní kazuistika v tom shromažďovacím zákoně není. Ani takže i po 1. listopadu tato situace bude sporná. Ano. Tak já vám děkuji za komentář. Hezký večer.